Nazdar, draci, já vás zdravím a tady vám ukážu takový poklad od přírody. Ono je to červavý, to ovoce, ale ono, když se to dá do škůvka, tak to kvasí a kvasí a kvasí. A to je potom kořala nebo slivovica. Tady v tím modrým škovku. A jo, je to aj teplý. Jo, je to teplý. Kaž? Aj s tím dřevěným je to teplý. To se bude za dlouhý zimní večeru koštovat. S přáteli a s kamarády. Tak se mějte, draci.